Ahoj, zdravíme všechny fanoušky a příznivce Mephista. Máme pro vás připravené unikátní koncertní DVDčko Mephisto 50. Jde o záznam koncertu z Pražského divadla u Hasičů, na kterém jsme oslavili už 50 let na hudební scéně. Vystoupila zde řada pěveckých hvězd a osobností, které dříve s Mephistem spolupracovali. Jmenovitě Vašek Necká, Pepa Laufr, Viktor Sodoma, Pavel Sedláček, za Valdu Olga Matušková, Karel Wagner, a tak mi slečno dejte prosím Memphis, Tennessee. A tak mi slečno prosím dejte Memphis, Tennessee. A Pavel Černocký, který i celý koncert uváděl. Připravujeme pro vás dva v jednom, to znamená, že kromě DVDčka dostanete taky audio CDčko. V balení bude i 8-stránkový buklet, obsahující dosud nikde nepublikované fotografie. Těšte se na fantastickou a neopakovatelnou koncertní atmosféru i na pořádnou porci poctivého rock'n'rollu a big beatu. Okořeněnou několika proslulými instrumentálkami a hity v podání již zmíněných vzácných hostů. Obraz i zvuk nám zpracovali ve špičkovém studiu v Mnichově. Máme před sebou poslední krok a tím je samotná výroba. Právě proto se teď na vás obracíme s prosbou o finanční pomoc, kterou potřebujeme k dokončení našeho unikátního počinu. Co říci na závěr? Děkujeme vám za zájem, těšíme se na vaši podporu a vy se těšte na naše album. Ahoj! Byli jste krásný publikum a měli byste si to někdy zopakovat.